opravdu správný horňácký záklon. Co to je dneska tady za muzika? Co to je dneska za muzika? Falešnica. Ty hraješ s kým? Já s nikým, já jsem už jako návštěvník. Jsi tady jako návštěvník, já si myslím, že jsi falešný hráč. Jako falešný jsou hráč, ale ne dneska. Projí, to je krásné. No, takže jsem přijel z akce, ne? Kde jsi byl? Ve Strážnici, ve Skanzinu. Jo, takže vidělané. Tam jsi viděl hodně peněz, no, určitě. Tak 200 možná. Za své dopoledně, a to ti tam moc nedali teda. No, tak jako to bylo ze souborem, tak takové to. Velikonoční tam nějaké, nevím co. Tady jedna fiertuška, chybí. Fiertuška, už bez fiertušku. Tady nesou bude, tady nesou bude. Bude, no. Co to bude? To my nevíme. Ještě ne? To je překvapení. Každý. Takže dneska vás tady bude, děvčata, kolik fiertušek? Pět. Pět? Tak je na svatbách a tak. Normálně vás bývá kolik? Tady nebude primář falešnice, že je v Americe, je to pravda? Bude to primovat ani do chybě. Teď je možný. Kdo? Možná Jurásek ze Strážnice, ale nejde to si úplně jisté, my se s nima totiž ještě neznáme. Aha, tak bude premiéra teda. A slivovi se vám chutnají tady, vidím, že si dáváte. No, tak už to obracáte, jak kdybyste měli desátů. Tak dík, nech vám to tady chutná, pěkně zaspívejte, já si vám natočím potom za chvíli. Děkuji.